Hezký den, milí diváci. Dnes je 23.12.2019, předvánoční den. Nacházíme se na křižovatce ČS Exilu Platónova v Praze 4, respektive 12 na Dřanech. A ukazujeme si, jakým způsobem se starosta městské části a obecně městská část stará o odpady. Jak můžete vidět, včera, nebo to víte, nemůžete, ale včera jsem tu byl večer, ta situace byla prakticky totožná, teď už se to tady kupí. Tady vidíte nádobu na sklo, na barevné sklo, než se zaplní tato nádoba, tak to nějakou dobu trvá, odhadoval bych tak minimálně 14 dnů, že tu nikdo nebyl to vyvážet, ale to je skutečně odhad. Tady vidíte kontejner na kartony, ten je úplně přeplněný, samozřejmě situace tomu odpovídá v blízkém okolí. Kontejnery na plast jsou zcela plné, už se to tu začíná valet i po zemi. Lidi, kteří chodí kolem, tak samozřejmě si plast nevezmou s sebou k jinému kontejneru, tak to prostě nefunguje, neboť nefunguje školení a vzdělávání naší populace. Lidé jsou čím dál tím hloupější, takhle to vypadá. Tady můžete vidět kontejnery na papír, také totálně přeplněné a nepořádek kolem kontejnerů. Máme 12 hodin 53 minut. Zavolal jsem městskou policii, na kterou jsem čekal asi 4 minuty. Tím mám na mysli spojení s operátorem. Je to poprvé, co se mi stalo, že jsem se nedovolal okamžitě na městskou policii. Začíná být asi hůř, až bude nějaká krize, něco se bude dít. Tak se nedovoláme, budeme držet v ruce telefon, který třeba v nějaké šarváce díky tomu přijdeme. Opravdu máme čas čekat, než to nějaký dispečer zvedne. Naštěstí se nás toto zatím ještě netýká, ale co není dnes, může velmi brzy nastat, třeba za rok, za dva. No a třeba se nedovoláme ani na policii státní. Inu tedy čekám na místě, bylo mi sděleno, že přijede tedy hlídka a přeji si situaci zaprotokolovat na městských úřadech, na odborech životního prostředí. Tvrdí, že je potřeba volat hlídky městské policie k těmto situacím, záležitosti nějakou dobu sledovat, informovat o nich a potom asi podávat trestní oznámení přímo buď na městské části nebo na neznámého pachatele. Ale jak můžeme vidět nebo vědět, tak městská část je státní, policie je státní, takže předpokládám, že pokud podám trestní oznámení, tak využívám státu proti státu, peníze se nám přerozdělí, lidé se nám vysmějí, nestane se nic. A tak to funguje konvenční politika. Vám děkuji za pozornost a budu informovat.